Jedna krehká žena a dvaja tvrdí muži. Nechováte se mi hezky. Je taky ne. Jednému uniesla syna. Chci jen to, co je moje. Druhý v nej našiel cestu k svojej žene. Ona to ví. Treba ju len chytiť. Na to už je pozdě. Telo na telo. Dnes o 20:30 na Pluske.